from Srimad Bhagavatam, Canto 3, Chapter 32, text 27. Translation and purport by His Divine Grace A.C. Bhakti Vedanta Swami Srila Prabhupada. The greatest common understanding for all yogis is complete detachment from matter, which can be achieved by different kinds of yoga. Největším společným cílem všech jogínů je naprostá odpoutanost od hmoty, které lze dosáhnout různými jogovými postupy. Existují 3 druhy jógy: Bhakti yoga, jnana yoga a astanga yoga. Jak oddaní, tak jnáni i jogíni se chtějí vyprostit z hmotného zapletení. Jnáni se snaží odpoutat své smysly od hmotných činností. Myslí si, že hmota je iluze a pravdou je Brahman. A proto chce rozvojem poznání odpoutat smysly od hmotného požitku. Ashtanga jogíni se také snaží ovládnout smysly. Oddaní se však snaží smysly zapojit do služby pánu. Proto se činnosti bhaktů neboli oddaných ukazují lepšími, než jsou činnosti dňáných a jogínů. Mystický jogí se snaží ovládnout smysly pomocí 8 stupňů jógy. Yama, niyama, asana, pranayama, pratyahara a tak dále. A dňání se snaží mentálním zdůvodňováním pochopit, že smyslový požitek je iluzorní. Nejsnadnější a nejpřímější metodou je však zaměstnat smysly ve službě pánu. Účelem veškeré jógy je odpoutat činnosti smyslů od tohoto hmotného světa. Konečné cíle se ovšem liší. Jnáni chtějí splynout se zájmy Brahmanu, jogíni chtějí realizovat paramátmu a oddaní si přejí vyvinout vědomí Krišny a transcendentální láskyplnou službu pánu. Tato láskyplná služba je dokonalým stádiem ovládání smyslů. Smysly jsou ve skutečnosti aktivními příznaky života a nelze je zastavit. Lze je odpoutat jedině tehdy, když budou mít vyšší zaměstnání. Jak potvrzuje Bhagavad Gita, param drištva nivartate. Činnosti smyslů lze ukončit, dostanou-li vyšší zaměstnání. Jejich nejvyšším zaměstnáním je, když jsou zapojeni ve službě pánu. To je účel veškeré jógy. Etavan eva yogena samagreneha yoginaha yujjate bhimato hyarto yatasangastu kritsnashaha. The greatest common understanding for all yogis is complete detachment from matter, which can be achieved by different kinds of yoga. Největším společným cílem všech jogínů je naprostá odpoutanost od hmoty, která lze dosáhnout různými jogovými postupy. So again, I'd like to thank the management thank the management in Varnashram Dvůr for kindly allowing us to come here and be inspired, become inspired. Jenom bych chtěl poděkovat Varnashramavi a organizátorům, kteří nám dovolili tady být dnes s vámi a získat inspiraci od vás. Okay. Just one thing that's not recording, if you noticed. I don't know if that's meant to be like that or not. Okay. So here, this is the last chapter of Lord Kapila's teachings to his mother. Tady to je poslední kapitola, ve které pan Kapila vysvětluje oddanou službu svojí matce. In the next chapter, there will be the activities of Lord Kapila that will be described, and that will conclude the 3rd canto of the Srimad Bhagavatam. V příští kapitole on bude o těch činnostech pána Kapila a tím vlastně se uzavře tahle. And in this chapter, Lord Kapila discusses about the end of all fruitive activities. A v této kapitole tak pan Kapila vysvětluje konec všech plodonostních činností. And therefore he's discussing the different kinds of yoga. A proto vysvětluje různé druhy jógy. And conspicuous by its absence is karma yoga. A může se nám zdát podezřelé, nebo všimneme si toho, že tam není karma yoga. Srila Prabhupada in the first line of the purport, he says there are 3 kinds of yoga: Bhakti yoga, jnana yoga, astanga yoga. Víme, že jsou tady 3 druhy jogy. Bhakti yoga, astanga yoga a jnana yoga. Podle toho. But where's karma yoga? Ale kde je karma yoga? Because Krishna discusses karma yoga in Bhagavad Gita.
Protože Krišna diskutuje karma jogu v Bhagavad Gita. Actually, karma yoga in Bhagavad Gita is, if you read Prabhupada's purpose, you will understand that it's actually devotional service. Když budeme ale číst Prabhupada významy Bhagavad Gita, tak zjistíme, že karma yoga ve skutečnosti je oddaná služba. That yoga, as Srila Prabhupada explained many times, it means to link with the Supreme. Yoga, jak mnohokrát Srila Prabhupada vysvětluje, znamená spojit se s nejvyšším. The desire to execute karma for the pleasure of the Supreme Lord is called karma yoga. A vykonávat činnosti s touhou potěšit nejvyššího, to k tomu se říká karma yoga. But it's not really considered a very potent form of yoga. Nepovažuje se to za velice mocnou jakoby část jogy. So much so that as Srila Prabhupada, he doesn't even state it here as one of the types of yoga. Tak moc, že tady v té kapitole to není ani zmíněno jako jakoby druh jogy. Because Kapila Dev is speaking about samagreneha yoginaha, that of all the types of yoga, he is saying yadasangatstu kritsnasaha, that the detaching the senses from sense enjoyment, this is the purpose of yoga. Tady Kapila Deva vysvětluje, že odpoutat smysly od těch smyslových objektů, to je vlastně cílem jogy. Srila Prabhupada also states that in the purport. The purpose of all yoga is to detach one's sense activities from this material world. A Srila Prabhupada to taky vysvětluje tady v tom významu, že cílem jogy je odpoutat své smysly od všeho v tomhle materiálním světě. Karma yoga barely achieves that. Karma yoga tohle téměř jako není schopná zvládnout. Karma yoga is more like enjoying this material world, but in accordance with Krishna. Karma yoga to je víc jako, že si užíváme tohle světa, ale je to podle principů Krishna vědomí. Therefore you have sakama karma yoga and nishkama karma yoga. Proto existují sakama a nishkama karma yoga. That sakama karma yoga is where the person is performing karma yoga, but is very attached to the fruits of the work. Sakama karma yoga to je, když člověk vykonává karma yogu, ale je velice připoutaný k těm plodům té práce. And nishkama karma yoga is where he performs the karma, but he is not attached to the fruits. A nishkama karma yoga to je, když vykonává tu práci, ale není připoutaný k těm plodům té činnosti. But in nishkama karma yoga, he is still attached to performing the karma. Ale v nishkama karma yoga tak on je furt připoutaný k těm plodům té činnosti. In fact, until a devotee realizes that bhakti is above the execution of karma, his bhakti still remains to be karma mishra bhakti. I messed up the part before. So. Bhakti is above the performance of karma. It's not dependent on karma. Bhakti je o tom, že vykonáváme činnosti, ale nejsou na těch činnostech, není na těch činnostech závislá. That the nishkama karma yogis, they tend to be very attached to varnashrama dharma. Nishkama karma yogi, oni jsou velice připoutaný k té varnashrama dharmě. In fact, they are so attached to varnashrama dharma that they think that without varnashrama dharma, bhakti cannot be practiced. Oni jsou tak připoutaný k té varnashrama dharmě, že si myslí, že bez toho není možné vůbec vykonávat bhakti yogu. Varnashrama dharma is recommended for those with material desires to regulate their material desires. Varnashrama dharma je doporučená pro ty, co mají hmotné tužby, aby regulovali svoje hmotné tužby. But the ultimate position of a devotee is above varnashrama. Ale ta konečná pozice oddaného je nad varnashramou. So, in one sense, the realm of karma yoga, both nishkama and sakama karma yoga, deals very much with the material world. V jednom smyslu tak obě části té karma yogy, nishkama i sakama, tak oni jako jsou ve vztahu k tomu materiálnímu světu.
And if a nishkama karma yogi who's better than sakama because he's not trying to, he's not attached to the fruits, he's attached to the execution of karma. Když niškáma karma yogi, který je lepší než sakáma yogi, protože on není připoutaný k těm plodům, je připoutaný k těm činnostem. But if he becomes so attached to the work such that he thinks his bhakti is dependent on the work, then he doesn't think that he needs to transcend the varnashrama itself. Ale když je tak připoutaný k těm činnostem, že si myslí, že ta činnost je nejvyšší, tak on necítí, že by musel překonat tu varnashrama dharmu. The devotee who transcends varnashrama may still execute his varnashrama duties, but he doesn't execute his varnashrama duties thinking that his bhakti is dependent on the varnashrama duties. Oddaný, který chce transcendovat varnashrama dharmu, tak on musí vykonávat své povinnosti, ale he has to perform his duty, but the devotee who has transcended varnashram may still engage in varnashrama duties, but he doesn't think that his bhakti is dependent on the performance of varnashrama duties. Takže on může vykonávat ty povinnosti varnashrama dharmy, ale nemyslí si, že jeho bhakti je závislá na té varnashrama dharmě. For instance, Srila Prabhupada, he played the pastime of being a sannyasi. Například Srila Prabhupada, tak on byl v té zábavě jako sannyasi. And Srila Prabhupada, so sannyas is within the varnashrama dharma system. Takže sannyas to je část varnashrama dharmy. Yet, when Srila Prabhupada went to the West, his disciples, he had to teach them everything about Vedic culture. Ale když Srila Prabhupada šel na západ, tak on musel naučit své oddané všechno o védské kultuře. Which means he also had to conduct marriage ceremonies for them. Což znamená, že on musel taky pro ně vykonávat jagni pro svatby. But a sannyasi doesn't conduct marriage ceremonies. Ale sannyasi většinou nevykonává tyhle jagni. But Srila Prabhupada didn't care about the sannyas at that time because execution of devotional service is higher than varnashrama dharma. Ale Srila Prabhupada, on věděl, že vykonávání oddané služby je výš než varnashrama dharma. But at the same time, Srila Prabhupada didn't continue to conduct marriages for the rest of his life. Ale ve stejnou chvíli Srila Prabhupada, on jako nepokračoval v tom po celý svůj život. After he had qualified disciples, they did the marriages. Poté, co on měl už kvalifikované žáky, tak oni dělali ty svatby. And Prabhupada told his sannyas disciples not to conduct marriage ceremonies. A Prabhupada řekl svým žákům sannyasím, že nemají vykonávat tyhle jagni. Because there were plenty of grahastha disciples who can conduct a marriage ceremony. Why does the sannyasi have to do it? Protože bylo spoustu grihastů, kteří mohli vykonávat tyhle jagni, tak proč by sannyasi to měli dělat? But one who is not an advanced devotee, who is still on the level of nishkama karma yoga, he will think that his bhakti will be destroyed if he does not follow the varnashrama dharma very strictly. Ale kdo není až tak pokročilý, kdo je furt na úrovni niškáma karma yoga, tak on si myslí, že jeho bhakti bude zničená, když nebude následovat varnashrama dharmu tak velice striktně. So, in that sense, the realm of karma yoga, it's very much within the material world. V tomhle smyslu tak ta karma yoga hodně jakoby je furt ještě v tom materiálním světě. Because even their bhakti is identified with varnashrama dharma, which is a system of the material world. Protože jejich bhakti se sotožňuje s tou varnashrama dharmou, což je systém tohohle materiálního světa. Sakama karma yogi very easy to understand. Sakama karma yogi to je jednoduchý pochopit. He just wants to enjoy the fruits. On si jenom chce užít těch plodů. That he wants to go to the heavenly planets. Chce odejít na nebeské planety. Or he may want to, he gives a lot in charity for the pleasure of Krishna. Nebo dá hodně milodarů pro potěšení Krišny. But he directly expects material enjoyment from giving that pleasure to Krishna.
ale jako přímo očekávám hmotný požitek za to, co dal Krišnovi. So both the sakama karma yogi and nishkama karma yogi aren't really detaching their senses completely from matter. Takže ať už sakáma karma yogi nebo neškáma karma yogi, oni neodpoutávají své smysly od hmoty. Therefore, if the definition of yoga, as is defined over here, is to detach the senses from matter, then karma yoga doesn't really fall within that classification of yoga at all. Proto když definice jogy, jak je tady napsáno, je odpoutat své smysly od hmoty, tak karma yoga do téhle kategorie vůbec nespadá. And therefore you have the other three, jnana yoga, astanga yoga and bhakti yoga. A proto jsou zmíněny ty další tři, jnana yoga, astanga yoga a bhakti yoga. And so what do the jnanis do? Co dělají jnanis? The jnanis, they analyze the material world, and based on that analyzation, they start to detach themselves from matter. Jnanis analyzují ten materiální svět a na základě této analýzy tak oni se začínají odpoutávat od té hmoty. But how is it possible to detach from matter just by analyzation? Ale jak je možné se od hmoty odpoutat jenom tou analýzou? What exactly is the jnani using to detach himself from matter? Jaké prostředky používá jnani, aby se odpoutal od hmoty? Any thoughts? What is the jnani using? Negation. Hmm? Negation, like he's negating. Yes, but negation is the process. What is he using? Co používá? No. He's trying to detach his senses, pulling his. How is he doing it? Jakým způsobem se to Huh? Through their mind and intelligence. It's not the mind, it's the intelligence. Inteligence. Ne mysl, ale inteligence. Therefore, he's called jnani. Because jnana means knowledge. Proto se mu říká jnani, protože jnana znamená poznání. And jnani means one who is in knowledge. A jnani znamená ten, kdo má poznání. And knowledge is retained by intelligence. Poznání, tak to souvisí s inteligencí. And how is the jnani able to do this? Because Krishna says in Bhagavad Gita, Indriyani paranyahur, indriyebhyah param manaha, manasastu para buddhi. That the senses are greater than the sense objects, the mind is greater than the senses, and the intelligence is greater than the mind itself. Takže jak to ten jnani dokáže, je řečeno v Bhagavad Gita, že smyslové objekty jsou níž než smysly, smysly je níž než mysl a mysl je níž než inteligence. Therefore, the jnani understands that through my intelligence, I can control my mind and senses. A proto jnani chápe, že skrze tu inteligenci můžu ovládat svůj mysl a smysl. So by sharpening his intelligence, by constant, how does the jnani sharpen his intelligence? Jak ten jnani vlastně tu svoji inteligenci kultivuje? By reading Shastra, Tím, že čte šástru, by debating, understanding the different aspects of Shastra, diskutováním a pochopením různých částí těch šástr, by analyzing the material world. analýzou materiálního světa. And so it's a very mental process. Je to velice mentální proces, But it is a process. ale je to proces. Now, the Ashtanga yogis, what do? They try to pull the senses away from the sense objects. Ashtanga yogis, co oni dělají, tak oni se snaží prostě odvést ty smysly od těch smyslových objektů. The jnanis have a mental process, but the Ashtanga yogis is literally a physical process. Jnanis mají mentální proces, ale Ashtanga yogis to je takový fyzický proces. Therefore, you have yama, niyama, asana, pranayama. Proto existuje yama, niyama a tak dále. So what asana? You perform asana, you're moving your body. Když děláme asany, tak musíme hejbat tělem. Pranayama is breathing exercises. Pranayama znamená dýchat. Basically, the senses are compared. There are many comparisons, many descriptions of the senses. V podstatě je hodně těch popisů, těch smyslů. What is the example, analogy given for senses? Jaké jsou
analogie, přirovnání, které se dávají. There's at least two that come to my mind. Jsou aspoň dvě, na které myslím. Huh? Horses, that's given in Bhagavad Gita. And snakes, that's correct. A jako hadi. So, there is a way to tame horses or to tame snakes. Existuje způsob, jak ovládnout koně nebo hady. And the process of taming either a horse or a snake is a physical process. A proces ovládnutí koně nebo těch hadů, to je fyzický proces. For a horse, for instance, one of the ways in which you tame a horse is you put blinders on the horse. Jeden způsob, jak zkrotit toho koně, je, když mu dáme na oči klapky. And then the horse can't see everywhere, it just looks in one direction. Potom ten kůň nevidí do stran a vidí jenom dopředu. Anybody knows how a snake is charmed? Někdo ví, jak můžeme jako By mantra. mantrou. Specifically mantra, yes. So a snake is charmed by mantra and also by music. Takže had je okouzlen jako hudbou anebo nebo mantrou. So Ashtanga yoga is based on this kind of understanding that we will tame the senses. A ashtanga yoga, to je založeno na pochopení, že můžeme ty smysly takhle ovládnout. And if you want to tame, for instance, if you want to tame an animal, you have to take it away from anything that causes it agitation. Když chcete jako zkrotit to zvíře, tak musíte ho dát někam, kde nemá ty věci, které můžou způsobit nějaké to rozrušení. If you place an animal next to something that agitates the animal a lot, there's no way you can train the animal. Když umístíte zvíře někam, kde má to rozrušení, tak není možnost jakoby to zvíře ovládnout. So the Ashtanga yogis therefore go to the forest. A proto ashtanga yogis, oni jdou do lesa. They say, listen, if there's all this beautiful food, beautiful women, all this music, how the Ashtanga yoga? V druhém případě, když tady máme úžasné jídlo, krásné ženy, hudbu, tak jak můžeme dělat ashtanga jogu? So I'm going to the cave. Proto já jdu do jeskyně. I'm going to the forest. Jdu do lesa. And then you starve the senses. Literally, you starve the senses. A pak ty smysly my vyhledovíme. Because when you starve the senses, after prolonged starving, it will become weak. Po delší čase, kdy jim nedáme najíst, tak oni jsou velice slabí, ty smysly. See, when you are starving, when say we starve, Podobně jako když my třeba držíme půst. initially you are very hungry and you are very actively searching for food. Na začátku jsme velice hladoví a aktivně hledáme jídlo. So when you initially starve, the action becomes greater than not starving. Takže na začátku, když začínáme ten půst, tak ta aktivita je jakoby větší ještě než ten samotný hlad. It becomes more active. Like when the person who is starving is more aggressively searching for food than a person who is not starving. Takže ten člověk, který drží půst, tak agresivnější hledá jakoby to jídlo, než ten, kdo nedrží ten půst. He seems more eager, more energetic to get food. Zdá se, že on má jako víc touhy získat to jídlo, ale více energie získat to jídlo. But that's only for some time. Ale je to jenom na malý čas. Because if he crosses a certain point, he loses that energy because he's starving. Ale když překoná určitý bod, tak ztratí tu energii získávat to jídlo. So the Ashtanga yogis understand this, that when you starve the senses are going to go aggressive after the sense objects. A Ashtanga yogini to chápou, že když necháme ty smysly vyhladovět, tak oni budou agresivně po těch smyslových objektech. And they do this by two things. They solve this by two methods. A oni mají dvě řešení. They remove the senses from the sense objects. They go away somewhere. Oni jdou někam jinam, kde nejsou ty smyslové objekty. And then they also tolerate when the senses are very agitated. They know if I tolerate for some time,
the senses will become weak. A pak oni tolerují ty nápory těch smyslů, že ví, že když nějaký čas to vydržím, tak ty smysly nebudou tak silný. And in order to calm the senses or to divert the attention, they perform these different kinds of asana, pranayama, all these kind of activities to calm the senses down. A aby ty smysly uklidnili a aby tu pozornost dali jinam, tak oni dělají různé ty asany a tak dále. And then in this way, they detach themselves from matter. A tímto způsobem se odpoutávají od hmoty. So, the bhakti yogis, on the other hand, devotees, Na druhé straně bhakti yogis oddaní, they engage the senses in Krishna's service. oni zaměstnávají smysly ve službě Krišnovi. And in this way, they detach themselves from matter. Tímto způsobem oni se odpoutávají od hmoty. What is the difference between a bhakti yogi and a karma yogi? Jaký je rozdíl mezi bhakti yogínem a karma yogínem? The bhakti yogi engages his senses for the pleasure of Krishna, and the pleasure of Krishna is the main thing. Bhakti yogi zaměstnává smysly pro potěšení Krišny a potěšení Krišny je ta hlavní věc. Even though the karma yogis are interested in the pleasure of Krishna, they think that Krishna can be pleased only by following varnashrama dharma. Přestože karma yogi se snaží potěšit smysly Krišny, tak oni si myslí, že se to dá dosáhnout jedině následováním varnashráma. There is no conception of Krishna being a person and having a relationship with him. Nemají ten koncept, že tady je člověk a můžeme s ním mít vztah. That Krishna being a person above the material world, the relationship with him does not require varnashrama to please him. Že Krišna, který je osoba transcendentální tomu hmotnému světu, Doesn't require varnashrama to please Krishna. nepotřebuje varnashrámu, aby potěšil Krišnu. That varnashrama is pleasing to Krishna only because it helps us regulate our life and bring us somewhat closer to him. Varnashráma potěší Krišnu, protože nám pomáhá regulovat svůj život a přiblížit se k němu. But varnashrama is not for Krishna, it's for us. Ale varnashráma není pro Krišnu a je to pro nás. So ultimately, in the 4 kinds of relationships with Krishna, there is no varnashrama there. Ale v těch 4 vztazích ke Krišnovi tam není varnashráma. So the devotee engages his senses in one of those 4 relationships with Krishna and serves Krishna in that manner. Takže oddaný zaměstná smysly v jednom z těch 4 vztahů ke Krišnovi a takhle slouží Krišnovi. And because the jnanis are a mental process and the astanga yogis is a physical process, Protože jnánis vykonávají mentální proces a ashtanga yogis fyzický proces, only the devotees actually experience transcendental taste because they are connected with something much higher. jenom oddaní zažívají transcendentální chuť, protože jsou spojeni s něčím vyšším. The 3 kinds of transcendentalists, 4 druhy transcendentalistů, jnani, astanga yogi and devotee. jnáni, ashtanga yogi a oddaný. And karma yogi is not really considered a transcendentalist. Karma yogi, on se nepovažuje za transcendentalistu. Because the goal is not detachment from matter. Protože cíl není odpoutanost od hmoty. So, detachment from matter classifies one as a transcendentalist. Odpoutanost od hmoty nás klasifikuje jako transcendentalistu. And among those, the devotee is the best because he's not just interested in detaching from matter, he's interested in pleasing Krishna. Ale mezi těmito druhy tak oddaný je nejvyšší, protože on se nezajímá jenom o to se odpoutat od hmoty, ale taky potěšit Krišnu. And so it's a very important point to understand that as devotees, we are really supposed to be above the realm of karma yoga. Je velice důležitý bod pochopit, že jako oddaní máme být jakoby nad tou platformou karma yogi. I mean, technically, we are supposed to be above the process of karma, jnana and astanga yoga. Vlastně technicky máme být nad všema 3 procesama karma, jnana a ashtanga yogi. Jnana karma dhyanavritam. Rupa Goswami gives the definition of bhakti. Rupa Goswami dává tu definici jnana karma a návrita. So it has to be free from jnana karma and ashtanga yoga, ityadi.
Takže oddaná služba musí být zbavená to hypogňáně, karmě a tak dále. But if a devotee, even though they may be in Lord Chaitanya's movement, if a devotee is very attached to sense gratification, he's not even come to the platform of being a transcendentalist. Když je oddaný, velice připoutaný ke smyslovým požitku, tak on není ani na úrovni transcendentalisty. This is why repeatedly in Prabhupada's books and lectures and everything, you will constantly find we have to detach we have to control the senses, we have to control the mind, we have to, we have to tolerate the urges of the mind, belly and genitals, all these kind of things. Proto neustále v písmech vidíme, slyšíme ty rady, člověk by měl se odpoutat do smyslových požitků, měl by tolerovat nutkání genitálí, žaludku, jazyka a tak dále. That we have to understand that our devotional service to Krishna, pleasing Krishna's senses, doesn't really happen without us becoming detached from matter. Měli bychom chápat, že potěšení Krišnových smyslů se nedosáhneme bez toho, abychom se odpoutali od hmoty. The thing is, we are not engaging in any physical or mental process. That's the advantage. Je v tom, že my se jako nezaměstnáme v nějakém mentálním nebo fyzickém procesu, to je jako výhoda. We engage directly in activities of Krishna consciousness. My se přímo zaměstnáme ve činnostech oddané služby. What are those activities? A jaké jsou tyto aktivity? Shravanam, Kirtanam, Višnu Smaranam, the 9 types of devotional service. Těch 9 druhů oddané služby. But when we perform this, the mind will be attracted or the senses will be attracted to the sense objects. Ale při vykonávání těchto činností, tak ty smysly můžou být těmi smyslovými objekty přitahovány. And we have to try to pull the senses in the mind back and focus it on the nine processes of devotional service. Ale musíme se snažit tyto smysly přitáhnout zpátky a soustředit se na těch 9 procesů oddané služby. This is impossible for someone who doesn't chant Hare Krishna offenselessly. Tohle není možné pro někoho, kdo nespívá čistě svaté jméno bez přestupku. Therefore, this chanting of the 16 rounds that we have, this is so important. Proto to zpívání 16 kol svatých jmén je velice důležité. It's really, really hard because when we are chanting our rounds, there are just so many distractions that come to us. Je to velice těžké, protože při tom zpívání tak je tolik rozrušení, které k nám přichází. But to pull the mind back from those distractions and say, no, right now, Krishna, this chanting is what I'm going to give importance to. Ale jako přitáhnout tu mysl zpátky a říct Krišnovi, Krišno, tohle je to, co teď pro tebe udělám. You can't have a relationship with someone if you just constantly keep getting distracted when you're trying to have a conversation with them. A nemůžete s někým mít vztah, když neustále budete rozrušení, když máte spolu rozhovor. Okay, quite, Prabhuji, it's okay, I'm somehow chanting, something I'm doing. Jako pravdu, že je to v pohodě, já nějak to dělám, nějak zpívám. You'll be a karma yogi, that's all. Takhle budeš karma yogi. Because you will not be able to detach your senses from matter. Tímhle způsobem nebudeš schopný odtáhnout smysly od té hmoty. Therefore, one still becomes desirous of enjoying material world. A tím pádem člověk bude furt toužit zůstat v tom hmotném světě. Therefore, devotees with material desires go to the heavenly planets. A proto oddaní s těmi hmotnými tužby, oni jdou na nebeské planety. Whereas the jnani attains impersonal Brahman. Zatímco jnani, on dosahuje neosobního brahmanu. And just to clarify, Ashtanga yogi, if you didn't really understand what's the destination of an Ashtanga yogi. Pokud jste plně nepochopili, co je jakoby cíl těch Ashtanga yogis. Ashtanga yogis want to realize Paramatma. Ashtanga yogis chtějí realizovat Paramatmu. What is the destination of those who want to realize Paramatma? Jaký je cíl těch, kteří chtějí realizovat Paramatmu? It's not the spiritual world. This is the beauty. Není to ten duchovní svět, to It's actually shocking. Krása. Je to trošku jako šokující. Because their conception of the Supreme Lord is still within the material world. Jejich koncepce toho duchovního světa je jako furt v tom materiálním světě. And they don't have any understanding of Supreme Lord in his abode. Ne, jejich koncepce nejvyššího pána je furt v materiálním světě a nemají
koncepci nejvyššího. Therefore, the Ashtanga yogis actually achieve the ultimate Paramatma, which is Karnodakasai Višnu. A proto ty Ashtanga yogis dosáhnou té jako nejvyšší paramátmy, což je ten Karnodakasai Višnu. Karnodakasai Višnu is the Paramatma for the entire material creation. A Karnodakasai Višnu je paramátma pro celý stvoření. So they attain him. A proto oni dosahují ho. But the problem is, A problém je, there is no activity there also. že není tam žádná činnost. The moment they want to have activity, Karnodakasai Višnu sends them back into the material A world. ve chvíli, kdy chtějí mít nějakou činnost, tak Karnodakasai Višnu je pošle zpátky do materiálního světa. But before they attain Karnodakasai Višnu, they go to the abode of Lord Brahma. Ale než se dostanou ke Karnodakasai Višnuvi, tak oni musí dosáhnout Or any of those Brahmaloky. higher planetary systems. nebo jiných těch vyšších planetárních systémů. This is not heavenly planetary system, this is above heaven. To není jako nebeský planetární systém, to je ještě Even the demigods cannot live there. tam nemůžou bydlet ani polobozy. So over there, if they attain the association of Narada, Tak tam, když získají společnost Nárady, devotees like Narada, nebo oddaných jako Nárada, or if the Brahma who's ruling the current universe happens to be a pure devotee of the Lord, anebo když Brahma, který zrovna teď vládne hmotnému světu, je Then along zrovna čistý oddaný, then along with him, they go to the spiritual world. tak spolu s ním oni jdou do duchovního světa. Which is what I kind of meant that they still need to get the mercy of the pure devotee. Což furt to znamená, ale že musí získat milost čistý oddanýho. But a devotee can transcend all of this and go back home, back to Godhead. Ale oddaný tohle může transcendovat a vrátit se zpátky domů, zpátky k Bohu. But the qualification for a devotee to transcend the material world and go back home, back to Godhead, is that he has to perform bhakti, the 9 Navavidha bhakti, in a very, very intense manner, tivrena. Kvalifikace oddaného, aby se mohl vrátit do duchovního světa, znamená, že musí těch 9 procesů oddané služby vykonovat velice pozorně, jak tivrena. Last point. Poslední bod. I was speaking with Bhagavad Dharma Prabhu at the Navagokula Shravan Kirtan camp. Mluvil jsem s Bhagavadhamou Prabhujem na Navagokule Shravan Kirtan campu. And, one devotee asked a question about Nishkama Karma Yoga. A jeden oddaný, tak on tam měl otázku o Nishkama karma. Saying that, Prabhuji, sometimes, I feel we are Nishkama Karma Yogis. On říkal, Prabhuji, já mám pocit, že my jsme jako trošku Nishkama karma yogi. Anyways, later in a conversation with him in my room, Bhagavad Dharma Prabhu was saying that this idea that devotees can be karma yogis is complete nonsense. Později, když jsme měli pak rozhovor v pokoji u mě, tak jsme se bavili, že tenhle koncept, že oddaní můžou být karma yogi, je nesmysl. We are supposed to focus only and only on pure devotional service. Máme se vlastně soustředit jenom na čistou oddanou službu. Because if we don't focus on pure devotional service, then our destination is worse than the other transcendentalists. Protože když se nebudeme soustředit na čistou oddanou službu, tak náš cíl je horší než těch druhých transcendentalistů. So devotees should never think that karma yoga is an option. Oddaní by si nikdy neměli myslet, že karma yoga je pro ně možností. Hare Krishna. Hare Krishna. Any questions or comments? Když bych se chtěl zeptat, Prabhu mluvil o bezpřestupkovém zpívání. He would like to ask, he says, I would like to ask a question. You talked about the chanting without offenses. Takový jako hodně český rys je, že my strašně rádi mluvíme o ostatních. One of like aspects of the Czech people is that we like to talk about others. Já bych přímo řekl, že my to milujeme. I would say we love this. A často používáme heslo nazvat zloděje není zlodějem, kritika je ve skutečnosti konstruktivní. And we often use the saying that it's okay to call a thief, and he's a thief, and that criticism is not actually Je ve skutečnosti pozitivní. is actually constructive criticism. Jestli by mohl Prabhu něco k tomu. If you could say something about this. About constructive criticism? No, vůbec ohledně jako přestupcích vůči zpívání svatých jména, specificky jako podmluva to dané. About this tendency to and the 10 offenses, and specifically the tendency to blaspheme the devotees. Well, this is
This is a very, very important thing to avoid. Tohle je velice důležitá věc, kterou musíme se vyhnout. Ultimately, actually, devotees fail to understand why they tend to suffer. Jako v jednom smyslu tak oddaní na ně nechápou, proč prochází utrpením. This is because a conditioned soul has never understood why he is suffering. Protože ta podmíněná duše nikdy nepochopí, proč trpí. Why does the conditioned soul suffer at all? A proč vůbec ta podmíněná duše trpí? Ultimately, it is because of his mentality of enviousness towards Krishna. Konec konců je to tím, že má tu mentalitu, kdy závidí Krišnovi. All the problems that we may face within ISKCON is also because we are in the material world. Všechny problémy, které můžeme mít v ISKCONu, jsou taky daný tím, že jsme v materiálním světě. If we didn't come to the material world, you wouldn't face the problems in ISKCON as well. A když bychom nebyli v materiálním světě, tak bychom neměli problémy v ISKCONu taky. So it's not necessarily some GBC, some guru, some temple president's fault. Ultimately, in the ultimate picture, it's your fault because you're in the material world. Jako v konec konců to není chyba nějakých GBC nebo temple prezidenta, je to vlastně tvoje chyba, protože jsi v materiálním světě. There are more living entities in the spiritual world than in the material world. Existuje víc těch živých bytostí v duchovním světě než v tom materiálním světě. That's a really difficult thing to understand. To je hodně těžká věc na pochopení. Because we think that it's natural to be a materialist. Protože my si myslíme, že je přirozené být materialistou. But actually the natural position of a living entity is to be a devotee of Krishna. Ale myslím, že přirozená tendence živých bytostí je sloužit Krišnovi. We happen to be among the few rascals in the material world. A my jsme zrovna mezi těma pár darebákama v tom materiálním světě. And that's really nobody else's fault but ours. A to není nikoho jiného vina než ta naše. This is what we understand from the story of Dharma the bull in the Bhagavatam. Tohle můžeme pochopit z toho příběhu o Díkovi Dharmovi. Dharma the bull. So, in the Bhagavatam, you'll see that Dharma the bull, his 3 legs have been cut by Kali Purusha. Bík Dharmy, tak jeho nohy jsou vlastně z části odřezané tím Kali Purušou. And Kali Purusha is standing there with a sword. A Kali Purusha tam stojí s tím mečem. And Parikshit Maharaj, he knows that Kali has cut off the legs of the bull. A Parikshit Maharaj, on ví, že Kali Purusha mu usekl ty nohy. But still he asks the bull, who has caused you this problem? A přesto se ptá toho býka, kdo ti tohle způsobil. Anybody's reply would have been him. A kdokoliv by řekl, to byl on. But the bull goes into a big philosophical lecture. Ale ten bík to začne řešit filozoficky. First I thought, this is crazy, what is this? Nejdřív jsem si myslel, že tohle je úplně bláznivý. Just say it's him and let's move on, you know. It's like, Jenom řekni, jako kdo ti to udělal a posuň se. but there's instruction in that story. Ale tam je nějaké poučení v té příběhu. After saying so many causes, ultimately Dharma says, well, it's difficult to say who's the cause. Ultimately, I myself am the cause. Jako potom, co vidíme tolik těch... To je, co ten Vík řekl, že tady to Vík jako mnoho příčin, tak ve skutečnosti on je tou příčinou. Se stalo. And why? Because ultimately, we are going through the suffering that we are going through because we are meant to go through it. A proč? Protože my procházíme tím utrpením, kterým procházíme, protože je nám souzeno tím procházet. Krishna is the controller, Ishvara Parama Krishna. Krishna je ten kontrolor Ishvara Parama. Not a blade of grass moves without his sanction. Ani stéblo trávy se nehýbe bez jeho svolení. Which means, as difficult as it is to imagine, the suffering, whatever that may be, that is caused to us, is also happening by Krishna's arrangement. Což znamená, že jakékoliv utrpení, které se nám odehrává, tak je taky díky Krishnovi. That whenever we go through some suffering, there is 2 ways to go about it. A kdykoliv máme nějaké utrpení, tak jsou 2 způsoby, jak se na to dívat. One is to try to understand what am I to learn from this suffering and try to reform, make oneself more Krishna conscious.
Ten první způsob je chápat, proč tady procházím utrpením a stát se víc Krišna si vědomím. The other option is to blame fingers on everybody and everything else except oneself. A druhá možnost je ukázat jako obvinit všechny druhé, než kromě sebe. This is not an excuse to not deal with problems. Tohle není jako výmluva, že nemáme s těmi problémy nic dělat, But it is important to understand that bearing grudges against other devotees, which is what causes all this kutinati. ale je důležité pochopit, Grudge, you know. je jako mít nějaké špatné pocity vůči druhým oddaným. This victim mentality, A tahle mentalita oběti, that I am innocent and I am the innocent victim and I have been caused unjust suffering. já jsem jako ta nevinná oběť a mám to utrpení, to není to zákonné, jako není to spravedlivé. This Maya is what keeps us in the material world. To je mája, která nás nechává v materiálním světě. And when devotees don't get that, then they just keep on criticizing. A když oddaní toho nechápou, tak budou pokračovat v kritizování. And there's no end to that criticism. A není nikdy konec tohoto kritizování. And in this kind of offense, it's very blasphemous. A tento druh přestupku je velice jako hodně jako je to o pomlouvání. No. Well, Bhakti Vikas Maharaj my Guru Maharaj Bhakti Vikas Maharaj was saying in a lecture. Můj duchovní mistr Bhakti Vikas Maharaj. There's one magazine that the Ritviks put out, which is called Back to Prabhupada. Existuje jako časopis, který vydali Ritvikové a jmenuje se to Zpátky Prabhupada. Although the title of that magazine is Prabhupada, A přestože ten hlavní titul toho časopisu je Prabhupada, there's nothing really about Prabhupada over there. tak tam není nic o Prabhupadovi. It's about this GBC, that guru, this fellow, that fellow, everybody, everything. But it's about Prabhupada. Je to prostě o GBC nebo dalších oddaných, ale vůbec tam není nic o Prabhupadovi. So ultimately, that's one of the things that I've realized is that if this particular person didn't cause that suffering to me in the form of within ISKCON, then it's going to be by somebody else. Takže nějakým časem jsem přišel pochopení, že když zrovna tenhle člověk nespůsobil mi to utrpení, tak mi to způsobí někdo jiný. I've been put through a particular anartha. I've been put through a particular situation to overcome a particular anartha. Procházel jsem určitou situací, abych jednu anartu odstranil. Unless I overcome that anartha, Krishna is going to put me through more situations. A když neodstraním tu anartu, tak Krishna mě jako nechá projít více situacema. So, I don't know if that really answered your question. Nevím, jestli tohle úplně odpověděl na tvoji otázku. Yes. Když mluvil Prabhu o čistém zpívání a často vidíme, že to bývá spojováno s klidnou myslí, diskutovali jsme to tady taky, jestli by něco mohl říct k tomu, co to znamená, ta klidnou mysl pro zpívání. You talked about pure chanting, and often pure chanting is connected with a peaceful mind. What does it mean to have a peaceful mind? A peaceful mind is that which is not agitated by the senses. Really, that's what it is. Klidná mysl je taková, která není těma smyslama ovlivněna. Krishna gives the example of the ocean. Krishna dává příklad toho oceánu. The river flows into the ocean. Že řeky se vlevají do So much water is flowing into the ocean. Tolik vody tam se vlevá. But the ocean doesn't rise and overflow. Ale ten oceán jako se nepřeplňuje. So it's not that material desires don't come. A stejně tak jako ty materiální touhy oni přicházejí. But a peaceful mind is able to postpone the material desires. Ale člověk, který je klidný, je schopen je odehnat, nechat na později. That generally when you postpone the material desires, many of the material desires vanish away because after time it's gone. Často, když je jako necháme na později,
odložíme, tak oni odejdou sami. So there might be a temptation to check notifications on the phone when we are chanting our rounds. Může třeba tam být tendence jako podívat se na ty upozornění na telefonu, když zrovna zpíváme své kola. That's a sign of, unless there is a real reason, urgent reason to check the notifications, that is a sign of a disturbed mind. A pokud tam není nějaký jakoby důležitý důvod se na to podívat, tak to je třeba symptom té neovládnuté mysle. But if you didn't check the notifications that time, somehow you held no, I'm chanting right now. Ale jako pokud se na to nepodíváme, tak prostě teďko řekneme, že teď já zpívám prostě. You've gone somewhere that it's hard to get back to the phone. Třeba půjdeme někam, kde nemůžeme se dostat k tomu telefonu. Then after you're done with your chanting, you may go on with some other service and you forgot about the notifications altogether. Tak třeba potom, co dospíváte, tak pokračujete v další službě a zapomenete úplně na ty upozornění na telefon. This is the process that Krishna describes in Bhagavad Gita. A to je proces, který dává Krišna v Bhagavad Gitě. Okay, do we have time? Máme ještě čas. Já jsem chtěl se zeptat, že existují jakoby takový jako směs, bych řekl, že někteří oreny třeba inklinují trošku k józe, některý ke karmě, k jnáně, že vlastně je to spojený s tou bhakti jogou, že primárně jako vykonávají bhakti jogu, ale jsou tam nějaké tendence. Does it exist some mixture that devotees do some karma yoga, some jnana yoga, and some dhyana yoga, but they actually primarily it's bhakti yoga? Does this exist? Yeah. Yes. For instance, there are different kinds of demigods. Například jsou různé druhy polobohů. Some of the demigods actually desire to go back home, back to God. A někteří polobozi, oni ve skutečnosti se snaží vrátit zpátky Bohu. But they practice karma mishra bhakti. Ale tomu se říká karma mishra bhakti. Because they want to enjoy the material world and after enjoying the material world, they want to go back to the spiritual world. Protože si chtějí užít materiálního světa a potom se chtějí vrátit do duchovního světa. It's not that they don't want to go back to the spiritual world. To není tak, že oni se nechtějí vrátit do duchovního světa. But first they want to enjoy the material world. Ale nejdřív si chtějí užít materiální světa. So similarly, you may have a devotee who is interested in going back home, back to God, right? Podobně můžete mít oddanýho, který se zajímá o to vrátit se zpátky Bohu. But he's very interested also in reading and speculating on so many scriptures. Ale zároveň on se hodně zajímá o čtení a spekulování o hodně různých písmech. Instead of surrendering to the spiritual master, studying under the spiritual master and serving the spiritual master, serving the mission. Místo toho, aby studoval pod vedením duchovního mistra a sloužil mu a sloužil té misi, This devotee likes to go on a mental trip of just reading and speculating and reading about this Goswami literature or that Purana and the Upanishad and this and that. takový oddaný, on radí jako půjde na výlet s tou myslí a bude prostě číst všechny ty různý purány a texty od Goswami. So he will talk lofty things from the Upanishads, but he will not be interested in cleaning the floor for the Lord. Takže on může prostě číst velice vznešené věci z těch Upanishad, ale nebude se zajímat o to, že uklidí tady v chrámu podlahu. But theoretically he understands. I can do, and you do some service. Ale teoreticky on chápe, že může udělat nějakou službu. And he agrees. I have to go back home, back to God. And ultimately, I have to go back home, back to God. A taky chápe, že se musí vrátit zpátky Bohu. But he's very attached to philosophical speculations and mental trips. Ale je velice jako připoutaný k těm filozofickým spekulaci a k těm výletům s tou myslí. Astanga yogi, there's so many examples. A Ashtanga yogis je tolik příkladů toho. So attached to yoga and asana. Jsou připoutaný k těm té józe a k těm asanám. It's not just done for health. Není to jenom pro zdraví. Their identification is with that. Oni se s tím stotožňují. They're very enthusiastic about their body and doing the different kinds of asanas and pranayamas and this and that. Jsou velice nadšení o
hejbání s tím tělem a dělání těch různých jako asan. So much so that they will, give entire classes about that. Jako až tak moc, že třeba dají celou lekci o tom. So this is type of ashtanga. There are other kinds. There are more serious ones. This is what we see nowadays, but they're not really ashtanga yogis actually. Tohle je druh ashtanga yogi. Ashtanga yogi is one who's gone to the forest. A oni nejsou skuteční, protože ten skutečný je ten, kdo odešel do lesa. All this chakra meditation and all this kind of nonsense. This is all. It's actually not even ashtanga yoga. It's some speculation. Tahle ta meditace na čakry a to není ani skutečná ashtanga yoga, to There je is- jenom nesmysl. There is no yoga with beautiful Mataji next to you. Forget it. Neexistuje jako yoga, když máte krásnou mataji vedle sebe. Nice air-conditioned room, beautiful yoga mat, and all this. So much comfort. What is this comfort? Když máte jako vychlazenou místnost a pěknou místnost. You read what Dhruva Maharaj did. You read what Dhruva Maharaj did, and you see these people. It's completely different. Když čtete, co dělal Dhruva Maharaj a vidíte tyhle lidi, tak to je úplně rozdíl. So, real yoga mishra bhakti is very rare, Skutečná yoga Mishra Bhakti je hodně vzácná, especially in Kali Yuga, obzvláště v Kali Yuze, because it's a very difficult process. Physical, very difficult. protože je to velice složitý proces. And Kali Yuga people bodies cannot handle that much physical stress. A těla lidí v Kali Yuze nejsou schopni tolik stresu vzít. There are some people like this in India even today, Jsou takový lidi v Indii v dnešní době taky, but we've never seen them mostly. ale They're there. většinou jako nikdy nevidíme. Okay. All right. Hare Krishna. Hare Thank you Krishna. very much. Srimad Bhagavatam ki jai, Srimad Prabhupada ki jai.